Toto video je sponzorované pečivkou Moce Para, lebo nezaprodaj se a vydělaj cash. Čau! V dnešním videu jsme si řekli, že bychom chtěli vyzkoušet co nejvíc druhů Monster Energy, který jenom můžeme sehnat. Všichni asi dobře víte, že s Monstrem mám dlouhodobý ambasadorství, pracuju s nima, ale tohle video nevzniklo na jejich popud, ale protože jsem dlouhodobě fanouškem značky a chtěl jsem vyzkoušet i jiný odrůdy, které nejsou v České republice. Kamo, já se bojím, že třeba 4 dny nebudu spát. Rozhodně tohle nenapodobujte, my to nebudeme pít všechno, ale... Malinko, jenom vždycky jenom... Chtěli jsme sem dát původně i úplně všechny, které se prodávají v České republice, ale to bychom jich tady měli ještě asi tak o 8 druhů víc, proto jsme se zaměřili spíš na ty cizí a z České republiky tady máme třeba ty nejnovější, jako třeba Monarch, který je broskovej. Tyhle všechny monstry dneska vyzkoušíme, pokud vás to bude bavit, dejte like a... Teď to bude všechno prohrkaný, co? Proč bys to dělal, kámo? Tak super, dobrý záběr, Honzo! Akční video! Tomáš nám koupil krásný kelímky na dressing. Jako první tady máme Monarch. Líbí se mi tady ty motýlci na té plechovce. Myslím si, že chutná broskově. Jdeme to já ochutnout. Jsem ještě neměl, já tady piju ten mangovej primárně, takže tohle jsme si neskoušet. Ty vole, ty jsi kámore. Jsem rád, že jsme teď začali točit a první vole vylije, vole, já se... Jo, proč bys si kupoval takovýhle kelímky? A proč bys to dal ze 3 metrů, vole, když víš, že to je úplně na kraji, to přece dáš k tomu, ne, ten kelímek. Čink. Je to podle mě broskový. Je to sladší, podle mě, než klasický jako monstry. 100%. Ale není to zase jako, třeba jako ten žlutej. 55Gček. Ale na půl litr. To pořád není tak sladký, jako když jsme měli trojku a v té bylo 42Gček no, ty limonády. Jako tohle je pořád dobrý. Tomáš umí počítat, ale myslím si, že fresh nový monster, který se dá koupit i v Čechách. Je to dobrý, je to zvláštní, cítím z toho takovou motýlkovou chuť. Motýlkovou chuť, já z toho začínám mít motýlky břiše, jdem na další, jinak to video nestihnem. Jako další si dáme exotický monster. Tohle je plechovka, která se prodává v Japonsku. Kolovej monster. Je to plechovka. Ale má právě to zvláštní uzávěr, no jasně. To je totiž to, co jsme dělali v DIY. Plechovka s uzávěrem. Tak Japonci kámo, jsou napřed Japonci jsou a rovnou to vyrábí. Kámo, Japonci žijou v roce 3022. Ale seriózně, já nechápu, proč se tohle nevyrábí. Tohle je lepší než plastový lahve prostě. No, jasně. Super to zatím vypadá docela. To chutná jako kola, ale prostě jako taková ta levná kola, kterou by si koupil v supermarketu. Kámo, taková ta v té 2-litrový pece za 5 korun, jak se z toho dělá ledová tříšť, kámo, ve stánku. Tak jo. Ochutná to víc jak kolový lízátko. Jo. Takový to, jak... To nechutná jako levná kola, to chutná jako kolový lízátko. A je tam píšťalka potom. Jo, přesně. To je přesně pokud to, chcete kámo monster z příchutí kolovýho lízátka, tak doporučuju, kámo. OK, jako třetí věc bych dal ještě jeden, který se prodá u nás, můj oblíbený, Ultra Fiesta Mango, kámo. Je to zero sugar, takže ano, velice to cením. Tomáš se snaží omezit svoji závislost na cukru. Jako, kámo, ale seriózně. Není jako zlej, není to můj jako nejoblíbenější monster, ale okay, samozřejmě oceňuju, že tam není tolik cukru. Respektive, že tam není žádný cukr, ale je tam umělý sladidlo. Jako jo? Mňam! Je to hodně mangový. Ale zároveň to není jako Mango Loco. Pojďme se dát po tomhle Mango Loco. Mango Loco, no jasně, a porovnat máme to. Přímý tak porovnání, počkej, protože Mango Loco je taky mangovej monster. A to je Juiced. Jo, Mango Loco. Jo, to je on, to Juiced Mango Loco, jasně. Líbí se mi ten obal teda víc mnohem. Jo, jako Mango Loco má nejvíc Mango Loco má pak jako nejvíc cool ze všech monstrů. Mně to on se má víc real příchuť manga. Kámo, tak tohle chutná úplně jinak. Já v tom cítím víc ananas, nepřijde ti? Jo, možná trochu ananas, ale já si myslím, že to je ta juice řada. No, že to má chutnat víc prostě jako ovocně. Víc jako juice vyloženě, no. Nějaká šťáva no, z koncentrátu a tady to jsou jenom jakoby dochucovadla. Jo, jasně. Což znamená, že proto tady ten chutná tady víc jako tady je mučenka, meruňka, broskev a je tam takže i jako ananas. Multivitamin. No jasně, ale je tam i ananas a ten je podle mě nejvýraznější z toho. Kámo, kávový monster, to jsem měl naposledy podle mě třeba jako 7 let zpátky, jak vyšly úplně takový ty první kávový monstry. Já mám upřímně rád jeden kávový monster, který se prodává v Čechách. Okay. Ale já mám pocit, že oni ho už stáhli z prodeje, že už se přestal prodávat. Ale byl to vanilkový monster a byl jako malej. On jenom stál jako strašně moc, že prostě na benzínkách stál třeba 80 korun nebo něco takovýho. Právě vím, že tady ten Java monster jsem měl ve sbírce. Že jsem ho chutnal, že mi nechutnal, protože jsem jakoby neměl rád. Co? Shake gently. No to není gently úplně. No tak teď se to bojím otevřít, vole. Kámo, tak tohle to ve mně vyvolal takový flashback. Kámo, na vzpomínku dobu, přesně. Když jsem reálně tenhle ten monster otevřel, když mi prostě bylo třeba 12. Ale chce zředěný kafe prostě. Jako, ale to je dobrý. Ale je to dobrý. V té době mi to nechutnalo, protože jsem neměl rád kafe. No ne, tak jako jo, ale je to tak, ve 12 věčů jako nepiješ kafe, ale
je to jako hodně sladký, nemá to příchod, je to prostě jak kafe s mlíkem. Hmm. Hodně sladký. My když už si dáme kafe, tak je to jako latte macchiato s perníčkovou příchutí, nebo něco takového. Icon smača, jedině. Takže já jsem na tyhle ty jako hrozně přeslazený kafe, to je vlastně jediný kafe, který já vypiju, jako jo? Hodně sladký. Jako další, tady máme Monster Assault, který má novou plechovku, jak koukám, nebo to je možná edice kvůli Apexu zrovna. Možná, no. Ta oldschoolá plechovka, kterou si pamatujem, byla prostě černá, měla takový to šedý maskování, že jo, na sobě a červený. Chutná to jinak. Ale je to podle mě lepší. Mně to chutná víc než to japonský. Mně chutná víc to japonský, upřímně. To chutná víc jak lízátko, tohle je takový jako lehce kolový. Kámo, pamatuješ si tuhle tu příchuť? Rehab Tea Lemonade, kámo. To už se tady prodávalo, počkej, a už se tady neprodává. To je originální Rehab. To je originální Rehab, no. Ten už se tady nedělá, ne? Ale on měl úplně jiný can předtím, ten Rehab. Rehab byl můj oblíbený monster, jakože jeden z nejoblíbenějších. Hmm. Je to jediný monster, mám pocit, který mimo kávu nemá bublinky z těch sladkých příchutí. Hmm. A má to chutnat jako ledovej čaj monster. Jo. Kámo, prostě ledový čaj, je. Akorát je to Monster, kámo. Yes, tohle je můj oblíbený flavor Monstru. Občas se dá ještě koupit ve večerkách, že ho sem tahají ze zahraničí. Sorry, ale líbí se mi ta plechovka prostě, ultra rosa, kámo. Takže ultra rosa, mně se líbí, že nahoře to je taky růžový, jo, že prostě jako právě, no. To celý vyrůžovali. Sporek nechali Origo, což je trochu škoda, ale ten vršek je růžový. Fajn, beru si ken, můžeš nalejvat. OK. Kamo, vypadá to jako ta koupelnová voda, kterou prodává Belle Delphine. Přesně ten odstín. Jak víš, jak vypadá ta barva? Co? Já nevím, jak to dělají, a tohle chutná strašně sladce. Ale není to úplně divný, je to takový vědomý. Já uvažuji, jako co to chutná prostě, jako co v tom cítíš? Prostě květinová, kámo, vůně a květinová chuť. Já tady mám monster, který jsem chtěl ochutnat, Tomáši. Ah, je to jasný. Ultra Watermelon, další z téhle série. Hrozně se mi líbí to logo, jak je udělaný. A ten ken, že tam jsou vlastně jako ohňostroje. Se líbí, jak si to pro svůj dobrý pocit jako krekneš, ale pak to necháš nalejt mě. Jako. Samozřejmě, protože už tady nechci dělat jako... tak to je hodně růžová barva. Melounový pendrek, z toho cítím normálně, ti říkám. Je to hodně intenzivně melounový, jako hodně. Ale hodně je to bublinkový, co? Je to přijde mi, že tam je víc bublinek, než těch, co jsme měli teď doteď, těch ostatních monstrů. Mi přijde, že tady je nejvíc bublinek. Je to dobrý, ale na můj vkus to je možná moc sladký, že nevím, jestli bych zvládnul vypít celou plechovku. Tomáš, když máš rád ty ultramonstry, mám tady jeden, který mě zaujal tím, jak vypadá. Jmenuje se Ultra Gold. Má zase hezkou plechovku. Kámo, takový art deco trošku. Podle starověké řecké legendy, nektar z ambrózie ti dá nesmrtelnost, pokud ho vypiješ. Já nevím, jak vypadá ambrózie. Ale vůbec to není špatný. Kam to je super. Je to dobrý. To je fakt dobrý. Hodně v tom cítím chuť originálního monstru. Jako hodně. Je to jenom taky poupravený. Ale k tomu nějakou prostě, jako nějakou lehkou bylinkovou chuť. Ale tohle je zatím jakoby takový nejvíc light monster. Je to prostě jako kdyby si pil originální monster. Ale ta chuť nebyla tak jako in your face. Jo. A ještě k tomu byl prostě nějaký nádech. Chápu. Další kávovej. Ten si zase pamatuju. Java Monstra, Kona Blend, kámo. Má dobrou plechovku jako prase. Všichni ví, že to nejlepší kafe na planetě pochází z Kona části velkého ostrova Havaji. Všichni to vědí na světě asi. Pro mě je to třeba nová informace. Tak ono to je jako, že Američani asi to tak berou. Jo, možná, že prostě no, to je pravda. No. Nejlepší káva je z Ameriky samozřejmě přece. Jo, kámo, kde jinde by měli lepší kávu než přesně, přesně. Je to hodně podobný. Je to hodně podobný. Možná to je víc krémovější. Možná bych řekl stejný, jako jo. Já si myslím, že to je hodně podobný. Jako přijde mi to o něco víc krémový než ta předchozí káva. Ale je to hodně, hodně podobný, jakože skoro identický. Já bych chtěl zkusit další z řady Rehab. Mělo by to být Strawberry Lemonade, což znamená prostě jahodová limonáda. Je to pro pokročilou hydrataci. Kámo, je v tom kokosová voda, no tak to je... Botanicals. V čem je dneska kokosová voda, kámo, to všichni chtějí prostě. Jdeme to vyzkoušet. Mě by zajímalo, jestli všechny Rehaby jsou jako čajový, že to bude jako příchuť prostě jahoda, že možná to bude chutnat jako jahodový jajstýč. Uvidíme. Oho, tak hodně sladký. Tak to mi vůbec nechutná, kámo. Hodně sladký, není to čajový, podle mě. A nebo jestli to má být na čajovém základu, tak to jako nechutná, upřímně. Každopádně je to na mě hodně sladký a hodně umělej. Je to přesně ta umělá jahoda, který jsem se bál, že to bude. Taková ta špatná umělá jahoda. Ok, máme tady další japonský monster, Chaos, oranžovej. Okay.
jako cítím z toho ten klasický chaos, ale víc pomerančový. Víc pomerančový. Že ten originál chaos, já nevím, jestli jako ananasovej, nebo... Tyjo, nebo co má za flavor. Já vím, že je žlutej prostě. No, ale cítíš z toho ten pomeranč, jako... Představte si žlutej chaos, do kterého byste dali ale pomerančový flavor. Jo, je to juice? Východní šťáva. To je, to, je to juice 30%, takže prostě nějaká šťáva z toho ovoce 30%. Proto to má asi tak reálnou příchuť, protože jestli je v tom 30% ovocní šťávy, i když to bude z nějakého koncentrátu, tak je to dobrý. Další bez cukru, ultra, okay. Black, kámo, má to zase zajímavý texturu, kámo. Je to takový, jakože, je to zajímavý Ken, ale kámo, když by tady ten Ken vydali třeba v roce 2010, tak jsou z toho všichni úplně v háji, protože to je přesně jakoby 2010 design, když se na to podíváš. Jako jo, no. Takže jako tohle je něco, co si týpci v roce 2010 tetovali na ruce a cítili se, že jsou cool. Než možná v roce 2000. Wow! Ty krásu, jak to má kick. To je hodně třešný. Tak to je hodně sladký, jakože... Na to, že v tom vlastně není cukr. Že to je zero sugar. Tak to chutná tak strašně sladce, kámo. To je takový to silný umělý sladidlo. Až je to jakoby trpký, když to vypiješ. Jo, jo, jo. Až cítíš úplně, ale jak to může ti to stáhne jazyk. Ale to může být jako záměrem i tý chutě. Pojďme na Monster, který se prodává v Čechách. A je to klasický zero sugar. Já jsem tenhle jsem měl podle mě třeba jednou v životě. Já taky, já jsem to dřív nepil, ty bez cukru. Jo. Mm-hmm. Klasika Monstra, ale je to trošku trpčí, chuť to má a je to prostě bez cukru. Jo. Hele, ty jsi říkal, že jsi měl rád to vanilkový kafe, ne? Jo. Tady je nějaký French Vanilla Triple Shot. Nice. Bude to mega silný, takže bych toho moc nedával. Kámo, Triple Shot, co tě je? Tohle je hrozně slabý kafe. To jo, já jsem tam čekal víc, upřímně tu vanilku. To je strašně zředěný, kámo. Jakože tady je to hrozně slabý. Tady moc necítíš kafe. Chutná to, jak kdyby si kámo někdo udělal espresso a pak to dal do půl litrový plechovky prostě, že jako to je strašně zředěný. Možná to není tak, že udělal jakoby tři espressa a potom to zředili prostě jako vodou. Těžko říct, ale tohle z toho není můj vibe, protože je to, to český vanilkový kafe se prodávalo v malý plechovce, 250. A chutnalo to o dost líp, mělo to víc chuti. Mám tady pro tebe, Tomáši, Nitro Monster. Ten si pamatuju, ten jsem si kupoval. Tady ten, mám fotku, poprvé jsem si ho koupil, když jsem byl na Manhattanu v New Yorku. Mm-hmm. Byl jsem nadšený, že jsem si ho tam mohl koupit a zařadit ho do své kolekce, někdy v roce třeba 2014. Já jsem si ho kupoval na Candy Store tenkrát. Jo. To je kámo, úplně bater. Takhle přesně si představuju, že vypadá tekutina, která teče z baterie. To je hodně citronová vůně. Kámo, hodně toxicky citronový, to je. Kámo, tak to je kyselý. Ten nejvíc kyselý Monster, který jsem měl. Myslím si, že je limetka, možná spíš než citron, nebo citron limetka. Podíváme se, co o tom píšou. Carbonated and nitrogenated water, což znamená, že... Jo, tu chuť dělá... Ten dusík? Jakože no. Jakože prostě ta voda je dusíková. No a v té době si z toho musel být úplně, že... A úplně jsem si říkal, kámo! A to mi chutná, to jakože, jestli máte rádi fakt jako kyselý věci, tak vám tohle bude chutnat. Ten nejkyselější Monster, který jsem v životě chutnal. Limetka, citron, dobrý to je. Líbí se mi to. Takže tohle je nový design klasického žlutého Monstru asi. Působí to tak na mě. Myslím si, že to je dobrý krok, protože ta plechovka je o dost hezčí než ten Origo. Není to zlý, ale na mě to je moc sladký. Když bych si měl vybrat, tak bych si vzal radši ten pomerančovej. A hlavně se mi líbí, že ten pomerančovej byl v menší plechovce, že to vypiješ spíš. Tak, je to tak no, že tohle už je asi hodně no. Tady je Reserve Watermelon. OK. To je něco, jiný melon než jsme měli. To je něco jiného. Co znamená, že to je reserve? To je jako rezerva Monster. Nevím, jak to bude chutnat. Nevím, jestli jakoby ten branding je úplně optimální, protože to vypadá jako stará verze Assaultu. Že jo? Hodně, ale... Čiu! Ukaž. Kamo, ale to je lepší než ten předchozí melounovej. Je. Tam to bylo hrozně moc silná ta umělá melounová chuť. A tady je to takový jenom jako... Tak, kdyby si skoupil jako nějakou jako melonovou limonádu, není to tak silný. Tahle mi chutná upřímně víc než ten melonový Monster, který jsme měli. Tomáši, řekl jsem si, že bychom to mohli trochu rozjet. Mám tady Monster s příchutí Cuba Libre. Japonský, nice. Japonský Cuba Libre Monster. Nevím, jestli je alkoholický, myslím si, že spíš ne. Každopádně nezjistíme, dokud ho neochutnáme. Mně se líbí ta velikost plechova, který prostě Japonci dělají. Aha, že to otevřela, nemůžeš si mě otáčet. Já jsem to jenom jako nahoru ukážu, jak se správně nalejvá. Kámo, z těch japonských to je líp nalejte. Že jo? A zase to ta strašně umělá kola, co měli v tom velkém. Chutná to podobně jak tady to. Já si myslím, že to akorát bude tím, že prostě každá země používá jinou jako... Jiný, že jo, kolový, to dochucovadlo. Kolový, no, dochucovadlo. No. Každopádně cítíš tam tu limetku. Není to zlý, není to zlý, chutnáme to asi o něco víc než ten v té uzavíratelné plechovce. Aha.
Ale máš pravdu, je to hodně podobný, ale cítíš tady v tom prostě ještě něco, co má podle mě jakoby předstírat ten rum a limetku. Okay. Zvláštní. Ale mohli bychom dát další, co se prodává i u nás. Tenhle je teda z Polska, ale máme ho tady v kanclu, přesně tenhle ten. Pacific Punch. Pacific Punch je taky zajímavý. Já mám pocit, že tenhle s cukrem je, jo, a dokonce, že je ho tam fakt hodně. Musím říct, že se mi líbí nový plechovky Monstru. Třešně nebo něco takového. Kámo, sladkýho. Co mi to připomíná? Nějaký syrup, kámo. Mukosolvan nebo něco takového. Kámo, má to takovou trošku chuť. Jak, víš, taková ta... Jak když máš syrup na kašel nebo něco a je tam třešňový flavor, aby to spolkli děti. Jo. Tak mi to, kámo, připadá. Jako já nejsem největším fanouškem prostě třešňových jako příchutí. Není to můj jako Monster oblíbený, který bych šel a koupil bych si ho. Ale není to jako zlý, dá se to, měl jsem ho párkrát už, přesně když ho tady v kancu máme, tak ho jako vypiju. Ale není to, že bych prostě jako cíleně si pro něj šel. Máme tady další džusový Monster, který se jmenuje Chaotic. Dobrá. Zjemnili jsme příchuť a upravili jsme ten juice blend, aby jsme vytvořili lepší chuť. Tohle by mělo být upravená verze toho původního žlutýho. Jo, ok. Jestli to chápu správně. Dobře. Zní to tak. Zase jako s pěknou plechovkou. Musím říct, že prostě ty plechy teď dělají fakt dobře. Jo, musí koupit pumpičku a prostě jako... A nechutná to úplně stejně. Je to lepší. Jako je to... Cítím tam trošku víc hořkost na konci. Je to o dost méně sladší a víc v tom cítíš ten juice, že jako má to takovou jako reálnější příchuť, že ubrali ty toxicky sladký chuti, ale je to o dost lepší než originální ten. Je to vylepšení. To doufám, že přijde do Čech, protože tohle by stálo za to vyměnit za ten originální Chaos. Jako další, tady máme Ultra zelenej. Paradise. Který mám pocit, že se prodává i v Čechách, tohle to není česká verze, tohle to je americká verze. A myslím, že to bude hodně podobný, každopádně Paradise by měl chutnat penthouse. Jako penthouse na pláži. A zase to má zelený ten vršek, jako tý růžový. Na tvém soukromém ostrově. Takže hele, když je zelený, tak to uleju já. Kamo, zelené jablko, cedíš už z kilometru. A hrozný možná zelený. Oho, kámo, cítím takovou tu zelené jablko ledovou tříž z benzínky. Je to fresh, asi kdyby byl jako hodně, hodně nachlazený, tak věřím, že bude super. My ho máme poměrně jako v pokojové teplotě. Ale není to zlý, jako musím říct, že mě jako chutná, ale podle mě bude chutnat skvěle, když bude jako hodně, hodně nachlazený. Hele, obrovská plechovka, polská, Sub-Zero, 568 ml. To je zajímavá velikost plechovky. Nevím, proč zrovna 568, ale dobře. A taky je tady, kámo, dobrá formula na hydrataci. Hydratace plus, kámo. Magnes, BCA. Jedeš, kámo, když bombíš, tak si dáš BCAčko, kámo. Myslíš si, že to je jako reálně? No to bude ono, kámo, to bude BCA, kámo. No mají tam jakoby atleta na tom. No tak to víš, jo. A že to... Tak to když bombíš, kámo, a más takový ty velký kýble toho. A hodně tak... magnéze, jako horčíku. To nemá bublinky. Je to, kdyby s lehkou příchutí. Jak kdyby si skoupil, kámo, nějakou takovou tu vitaminovou vodu, nebo něco takového. Jo, tak v té elektrolyty, fokus, kámo. Jo. Přesně ono, no. Tohle kdyby bylo nachlazený, tak to je takový, že v létě, když je 40 stupňů, tak by si zdál jako vodu, že by se napil v podstatě vody, ale měl to trošku sladkou příchutí. Hlavně to je hustý, jako 3D logo prostě. No. Tohle by bylo fakt estetický taky před 15 lety, kámo, když by udělal tuhle plechovku, jak všichni gameři by byli jako co? Máme tady další rehab, tentokrát by to mělo být čajovej, je to raspberry tea, což zní docela dobře. Nemuselo by být vůbec špatný, bude to zase bez bublinek, klasicky. Nevoní to vůbec zle upřímně? To je zvláštní. To je dobrý reálně, to mě fakt chutná. Tohle je seriózně dobrý čajovej Monster. Mám rád originální rehab, ale tenhle bych dal na úplně stejnou úroveň. To je fakt jako dobrý Monster, není to moc sladký. Takový kyselejší originální rehab. Fakt mi chutná. Tohle je za mě velmi dobrý Monster a obsahuje 2% jablečného džusu. Máme tady další Monster Reserve, což je ta úplně nová chuť, úplně nová řada, kterou jsme teda zatím moc nepochopili, ale každopádně je to jako bílý ananas. Já se nevyznám, já nejsem úplně biolog. To je jako kdyby jsi objednával prostě jako vodní dýmku a někdo ti řekl, že mají třeba bílé jablko. Viděl jsi ho někdy? Ne. Dáš si to? Jo. Ale já jsem dřív nechápal, co znamená dvě jablka. Že jsem si říkal, tak to je jako, co, že vole, to udělali ze dvou jablek, nebo co to má být? A pak mi došlo, že to je jako zelený a červený, že to jsou jako, jedno je sladší a jedno je kyselejší. Tohle je zatím nejvíc reálná ananasová příchuť, kterou jsem jako asi ochutnal. To fakt jako, když zavřeš oči, tak úplně se cítíš, když se zakous do toho ananasu. Za mě, kámo, z nějakého důvodu, Mangoloko,
nechutnalo jako mango, ale cítil jsem v tom ananas. Přišlo mi to jako reálnější ananasová příchuť než tohle. Tak to je zase málo cukru. OK, tak je to jako méně sladký, tak to asi beru. Možná asi kvůli tomu, no, že ten žus jako, že máš. Jo, to zase na půl litru je 28 gramů cukru celkem málo, to když se bavíme jako o tady tom druhu pití, jinak samozřejmě to je dost cukru. To jako ne, ale jako není to zlý. Je to není to, je to cajk, ale víc ananasovej mi přišel mango loco. Z jakého důvodu? OK. Další ultra monster. OK. Ultra citron. Mám pocit, že ultra citron se prodává i v Čechách, ale my máme nějaký polský zase, si myslím. Tohle není ani, to je nějaká holandština nebo něco takového, ne? OK. Hodně citronová. Cítím vonítko. Šumák, kámo. Šumák, nebo šumák. Šumák citronový. A není to tak sladký, jak jsem čekal. A je to docela kyselý. To je jako ta fresh kyselá to, že to není jako, není to taková ta přeslazená kyselost. Z těch kyselých monstrů to je asi nejmín sladký pocitově. A je to v pohodě, tohle mi chutná. Tam je to možná moc kyselý už. Fialovej punch, okay. Energy mixed, kámo, je to nějaká jakože hudební verze zřejmě. DJ mixuje muziku, no, kámo, tak to je DJský monster. Kámo. A tohle je nějaký hořký na konci. Mm. To je jako kdyby si zdal tu třešeň i s těma peckama, který by si se rozmixoval. Jako, ale aspoň to redukuje tu sladkost. Asi to je lepší než ty klasický. Z těch třešňových příchutí je tohle asi nejpříjemnější, že to má jakoby, že to není prostě jenom straight sladký, ale že to má i tu hořkost. Ale zase není to úplně monster, který bych vibeoval jako nejvíc na světě. A tenhle sukrem je, ten má docela dost cukru. Lewis Hamilton má svůj vlastní monster, stejně jako Rossi, který ho tady nemáme. A Rossi chutná jako Fanta. Pořád vlastně nevím, proč neexistuje prostě Jan Macák, Monster Energy, že jako... Jakože drifter, kámo, nebo... Ne, jako hráč rekreační hráč počítačových her. Kámo, e-sportovej prostě. Čekám na to, až to prostě jednou bude, ale věřím tomu, že to jednou prostě dáme. Ten mi přišel poprvý, když ho releaseovali v téhle cool limitovaný... Představte si, že... Tam je ta plechovka. Jo, přesně, takhle to tam bylo. A byla tam nějaká USB fleška, na který upřímně nevím, co je. A já bych to nechal jako pro budoucí generace. Je to pro budoucí generace. Každopádně tohle by se dalo asi prodat i na eBay, že by někdo, kdo kolektuje plechovky, tohle asi chtěl. Každopádně to neplánuju prodávat. Víš, jak tohle z toho chutná? Povídej. Já vím, ale vím, že se snažíš říct něco, co nemáš. Jako když prostě půjdeš, když si představíš, jak chutná každý energeťák, když jdeš prostě do supermarketu a koupíš si ten nejlevnější energeťák, tak taková ta jako energeťáková flavor, jo. Co se všichni taková snaží jako udělat, taková ta základní. Poslední káva? No, já bych řekl možná předposlední, já jsem zapomněl, že tady máme ještě jako triple shot, ale upřímně vzhledem k tomu, že... Oni jsou oba moka, moka, moka a tohle je moka. No, takže já bych zkoušel tenhle, protože ten triple shot víme, že byl víc ředěný. Shake gently. Kafe. Ale lepší než třeba ten triple shot, co jsme měli. To jo, ale když bych to měl srovnat... Klasická jáva prostě. No. Jako jo, chutná to fakt jako všechny ty jávy. Mně přijdou ty jávy všechny hrozně podobný. Každopádně kafe. Mule, to je můj oblíbený monster. Yes. Ty jsou... Zázvorový. Zázvorový, jo jo. Yes. Monster Mule je za mě fakt jako fresh monster, protože je to úplně něco jiného. Nikdy jsem nepil energeťák, který by měl tady tu příchuť. A chutná mi to. Je to za mě prostě jako velmi, velmi příjemný novej fresh flavor od Monster Energy. OK. Nemám rád zázvorové věci, mě chutná i třeba takový ty, já když si dělám zázvorový čaj, tak si o to mám strašně moc zázvorů. Já taky. Až přehnaně. Já miluju zázvor, jako já mám rád takový ty zázvorový bombony. Já mám rád ginger shoty, kámo. A nebo, no jasně. To je taky velmi dobrá věc. Není to moc sladký, tohle je za mě velmi dobrý monster a je taky novej, to já mám pocit. Ten vydal je před tím Monarchem, ne? Je to možný, no. Že to jako fakt nedávný release a ten mi velmi chutná. To je dobrý. Není to tolik zázvorový, je to jenom nazázvorovaný trošku. Je to jak kdyby si zdal prostě zázvor. Jako nasládlý, ale se zázvorem. No je to jak... Nazázvorovaný. Nazázvorovaný to je prostě. Je to jako kdyby si zdal nějakou zázvorovou limonádu prostě. No, ale slabou, že to není jakoby... Já jak jsem zvyklý dávat silný zázvor, že to až pálí prostě. Tak to na mě je slabý, ale chápu, že pro lidi, co... Tak ona žádná zázvorová limonáda tě úplně nepálí, že jo? To si myslíš, kámo. To je zero sugar... To je zero, co jsme měli, ten základní, ale je japonský. Okay. To nevím, chceš ochutnat, jestli to má Japonci jiný? Můžem. Můžem to zkusit. A pak bych dal rovnou tady ten modrej Ultra Blue. Okay. Protože to bude podobný, je to taky bez cukru, že jo? Ale je to nová verze, prostě má to chutnat trochu jinak. Jo, víceméně klasický bez cukru. Ale má to příjemně, že to je silnější. Chutná to trochu jinak. Má to takovou, má silnější chuť. Má to silnější chuť, ale jakoby, když chutnáte prostě stejný monstry různě po světě, tak vždycky je to trošku jiný, že tam je někde víc cukru, méně cukru, víc něčeho, ale je to v podstatě jakoby klasický monster bez cukru. Já nevím, co tam cítím, ale je to sladký.
Je to prostě jakoby modrá chuť. Nic mi to nepřipomíná. Modrá chuť. Řekl bych modrá chuť, protože mi to fakt nic nepřipomíná. Jako závěrečný kolo, tady máme jenom zelený monstry. Tohle je vlastně klasický český zelený monster, který známe. Tady je velká verze, import. Líbí se mi, že má tady to otevírání, to mě hrozně bavilo. Že jako sloupneš a takhle to můžeš otevřít a pak to zase zavřít. Máme tady japonskou verzi klasickýho. Zavíráním. A máme tady tohle, což by mělo chutnat jinak. Tohle je monster na třetí. A je to prostě monster shot, který má, kolik to má mililitrů? Ale tohle by mě zajímalo. Mělo by to být jako super silný. Můžeme udělat jenom tak jakoby pro zajímavost, že můžeme tady nalejt všechny ty tři a jenom se podívat jakoby na rozdíl v té barevnosti. Ten monster na třetí je nejvíc zelený. Taková přesně jakoby hodně svítivá zelená. Zeleno-žlutá. Ten japonský monster je hodně podobný tomu americkému. Možná je o něco světlejší. Ten americký je o něco víc dožlutá. A ten český je nejvíc vybledlej. Je to dost možný, víc oranžový. Jako nás teď zajímá tohle. To je tak intenzivní, až normálně mě z toho začal, až se mi stáhnul jazyk. Prosím, ten flavor je podobný jako originální monster, ale je víc intenzivní. Na třetí, kámo. Je to přesně. Je to je jako, představ si, že děláš ty monstry, že máš nějaký syrup jakoby v koncentrátu a ředíš to, tak tohle je jakoby třikrát silnější než to. Ale není to třikrát víc sladký, ale ta chuť je prostě akorát intenzivnější. Je to méně jakoby zředěnej ten syrup, podle mě, nebo z čeho stojí. Není to zlý, prostě, pokud potřebuješ rychlej kick a jsi v Japonsku, tohle se asi vypadá jako ta věc. Taková běžná rada prostě pro lidi. Pokud rychlej kick a jsi v Japonsku, dej si tohle, kámo. Mě zajímá, já jenom jako pro zajímavost, chceš udělat takový porovnání tady těch tří, mám ti taky nalej? Kámo, dej si. Jsi fajn šmek. Dobrá, japonský. Japonský je nejméně sladký. I když jsou Japonci ale hodně vysazený jako na sladký. To je pravda, no. Protože jako Američani jsou ultra na sladký. Tam prostě spoustu těch pití, jídel, sladkostí jsou o dost víc sladký, než jsme my zvyklí tady v Evropě. Ale Japonci taky. A proto mě překvapuje, že japonský monster je nejméně sladký, pak je ten český a pak je ten americký, který je nejvíc sladký ze všech. Každopádně tohle byl náš ultimátní test všech možných monstrů, který se nám podařilo sehnat. Pokud byste chtěli druhý pokračování, můžeme samozřejmě zabrouzdat ještě na další stránky, jako třeba eBay a tak podobně, a sehnat monstry, který se třeba už neprodávají, anebo nějaký příchutě, který jsme tady vynechali. Dejte nám to vědět do komentářů, díky, že jste koukali. Dávejte samozřejmě bacha, protože my jsme si tady dávali fakt jako maličký odměrky, ale tohle, kdybychom všechno vypili, tak rozhodně není množství, který byste měli konzumovat. Je to pořád kofein, takže bychom se k tomu všichni měli chovat nějakým způsobem zodpovědně a my jsme pod dohledem profesionálů. No, pod dohledem, neřekl bych profesionálů, prostě, pod dohledem. Jsme pod dohledem jako o něco zodpovědnější osoby, než jsme my. Díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, lajkujte, komentujte, jaký příchutě monstru bychom měli ochutnat příště a vidíme se zase někdy u dalšího videa. Mějte se, čus! Čau.